nastrouhá tu Viagru na prášek a ty takhle jenom namočí ten prst. A manželka říká, počkej, to se jí celý, ale. A on, já ti chci dát pusu jenom. To je také frér k lékaři a lékař, prosím, mě nechce stát, jo, jasně, tak já vám to tady napíšu, tadyhle, s tím si zajdete do lékárny a to určitě pomůže. Ano, tak, vyleze ven a kamarád říká, ty marodíš? Nechce stát, přiznat důchod a on mi na to dal prášky. Proč mají ministranti ulízaný vlasy takhle dozadu za uši? Proč? To je od toho, jak ten farář říká, a nikomu to neříkej. Začal fotr kluka, jak si maluje huburtěnkou u zrcátka a říká, Kájo, ty jsi gay? A on, ne, princezna. Já potkal kámoše, a to je teda taky ze života, kámoše, úplně krvavý fleky takhle kolem očí. Vypadal jak Fester z Adam's Family. Říkám, co se ti stalo, ale já jsem se ožral v sobotu a ze starou mojí ještě. A já jsem se ožral moc, takže už mi to bylo jedno, že pojedu autem. A jedu jednosměrkou v obráceně a proti mě policajtě. A prej vylez policajt a šel mu slušně říct, prosím vás, jedete opačně jednosměrkou. A já jsem mu řekl, nebo co ty vole. Takže mu nastříkali se zák do ksichtu a vzali mu papíry. Jak onemocní varhník v kostele. No. No, onemocní varhaník v kostele a teď farář říká, no to je pěkné, máme pátek, v neděli je mše, kdo bude hrát mši? A kostelník říká, já nevím, no ve vesnici jedně ten Demeter, jak hraje na tu tahací harmoniku, tak za ním přijdou a pane Demeter, zvládl byste zahrát mši svatou? No, není problém, to zahraju. Tak tady máte noty. Ne, to neumím, já jsem od Boha jako nadaný, takže já se vcítím do melodie a přidám se. Říkají, dobře, tak jo, tak já až na vás kývnu, tak vy se přidáte. No jasně, není problém. Tak přijde s harmonikou na tu mši a ten farář se tam modlí a pane, přijď už k nám. A on, já ti za klobouček pírko dá. Takový dětský, no, policajti, jak jdou na té obchůzce a jenom furt čumí nahoru a co je? Jo, ten měsíc, to je dálka, viď? A říká, no je, no. A kolik to je tak, jako, já nevím, kilometrů? Já nevím kilometrů. Američani tam letěli týden, aha. No já, že mám jet na měsíc na školení a nevím, jak se tam dostat. Yes? Dobrý den. Do you speak English? No, dobrý den, říkám. Bolí mě zub? Bolí mě tu, jo? Tu. Kome kleště, vyrve mu dva zuby. Vyleze do čekárny a... Debil, ty vole. Mi vyrval dva zuby, ty zdraví. Bolavej mi tam nechal, debil. Co jsi mu řekl? Ženě to bolí tu. Magore, tu je číslovka, musíš mu ukázat ten zub? Aha. Pane doktore, ten. Dobrý den, prepačte, žiarovky, máte? Máme, kolik, jaký chcete? Máme tady ty normální, obyčejný, nebo za těch 37, ty vydržej díl, to jsou halogenový, nebo tadyhle ty osram, ty jsou drahý. Dajte mi obyčejnou, já si ju osram sám. Dětské děti, co nám dává slepička? Vajíčka! Ano, vajíčka. A co nám dává ovečka? Vlnu! Ano, vlnu. Co nám dává kráva? Úkoly! Ale,
ten chlap, jak kouká na fotbal. Tak ještě máš vteřinku. A z kuchyně. Miláčku, dáš si tuňáčka nebo kuřátko? A on. Kuřátko, děkuju. Ty si vem chleba, debile, mluvím s kocourem. Srdeční chvilka poezie a Zdeněk Iz. Dopis vojákovi. Drahý Dušane, musím se přiznat, že co si pryč, čtyřikrát jsem tě podvedla. Prosím tě, pošli mi zpět moji fotku, kterou jsem ti dala. S pozdravem, Náďa. Voják jde se svými kamarády, pozbírá fotky jejich přítelkyň, sester a kamarádek. Spolu s fotkou Nadie všechny vloží do obálky a připíše. Je mi líto, ale už si nepamatuju, kdo jsi. Tak vyber svoji fotku a zbytek mi pošli zpátky. Zdraví, Dušan.